Štětlino. A mě nenápadně. A stačí už, já bych fakt bude dobrý. Už nebudu vypadat po šipce. Po čipsech. Promiňte, nevíte, kde to najdu ředitelnu? Vy jste ten na fyziku? Ano. Pojďte, zavedu vás. Našeho fyzikáře přejel minulý týden auto. Pekáček chudá. Stačí. Už jí to vemte, dejte to na stůl, nebo jí fakt bude blbě. Ale je schopná to spořádat, ty vole. Promiň, Dášo. Všechno? No jasně, protože to chutná, že? A proč zrovna tady Kalinka? Protože miluju jižní Čechy. A jižní Češky. No, nevím. Představoval jsem si někoho staršího, víte, ostříleného pedagoga. Ale taky brzděte. Ještě jeden nebo Je to spráskaný celý tam dneska. Přijďte si zde ráno, zavolejte. Bylo tak hotuna. Rozumím. Dík. Není zač. No. Ajej. Naschle. No si to spadlo na takovou hráče. Tak. Holky, já pokaždé, když sáhnu Jirkovi na pitlíka, tak on má studený jak příčuma. Já víš, že Rodil taky. Fakt, takový studený, s nějakým trnem. Že jo, vy? Hele, a co ten tvůj Tonda? Já nevím, jsem mu na něj ještě nešanovala. Fakt ne, jo. Nástup na vizitu. Pofred. Pofred se řekla. Krasavice. Dobrý den. Tak co, pane Uzlíček? Jak je? Máme vás operovat, nebo si můžete sám? Co? Tak zde, pane doktore, že kdyby mi někdo řekl, že už jsem umřel, tak se tomu vůbec nebudu divit. A už mě nechutná ani to, co jste mi zakázal. Vy nás tady ještě všechny přežijete. Mě nechte bejt, pane doktore. Už tady obchází ta zubata. Jo. No to je naše vrchní sestra Máša. To ona musí, víte? Já bych ji vyhodil. Jinak, kde pak? Už to mám spočítaný. A docela se těším, až se budu popelit v urně. Víte, to bude teprve klížek. Tak už se nemůže dočkat. A komu vlastně dám zprávu, až nám... Čudlo. To není starý, pane doktor. Ňamka. Největší